Hezký den, přejeme všem. Já jsem si dnes pozvala do studia dvě zajímavé dámy, které žijí, dá se tak říct, které žijí pro zvířátka, žijete. Určitě. Prostě vaše srdíčko patří nejenom lidem, ale i zvířátkům. Určitě. Takže vítáme Renatu Vikartovou. Dobrý den. Zdravím vás tady. No a Zeničku Rajnochovou, kterou už známe. Dobrý den. My se dnes budeme pojat nejenom o tom, jak se správně na podzim chovat ke zvířátkům, jak jim umožnit nějaké to přezimování a tak, ale i o tom, jak vůbec celkově se zvířátka mají po celém světě, co se tady děje a neděje, jak se lidi chovají a nechovají ke zvířátkům. Ale já bych možná začala tím, jak se k tomu dámy dostali. Jak jste získali tu lásku ke zvířátku, nebo jak se to ve vás probudilo a kdy? Tak u mě se to probudilo asi od malička, protože jsem byla k tomu vedená, vychovávaná. Vždycky jsme měli doma nějaké zvíře a můj velký sen byl jezdit na koni, což se mě nakonec splnilo, nebo víceméně jako malá jsem si to prosadila. Takže od svých, já nevím, 6 let jsem pomalu začala sedat na koně, od svých 14 let jsem začala závodit a nakonec jeden čas jsem se tím i živila jako trenér a dneska jsem i národním rozhodčím. Takže kolem těch koní vždycky byly zvířata, ať to byly pejsci, ať to byly kočičky, takže a je to spojené s přírodou, takže to už je u mě od malička. A vy jste s tím spojila i svůj život, vy vlastně pracujete na inspekci životního prostředí nebo ochranu zvířat? Teď už nepracuji na České inspekci životního prostředí, tam jsem pracovala. Teď pracuji na městské části Praze 12 na oddělení životního prostředí a dopravy. A předtím jsem se živila i tedy sportem, tréninkem, těmi koňmi, ale celý život jsem se nějak snažila se věnovat ochraně zvířat. A já jako my už jako děti jsme měli úplně všechno, veškerou havěť doma. Pamatuju, že jsme měli pejska, kočičku a ještě můj bratr někde na záchodě týrali nějakou kavku, které ustřihli křídla, takže ji nějak vykoupil za 50 korun a pak u nás v domácnosti měli jsme ještě bylý myšky, chodila tam kavka a tam měla největší respekt, protože i ten pes a ta kočka se jí báli, takže jsme měli všechno, prostě všechny různý zvířátka a já jsem ráda, že jsem tady Renatku poznala. A vždycky, když třeba něco potřebujeme, tak mě poradí nebo nám poradí a všechno ví a je napojená na všechny ty organizace a tak. Tak jestli můžu, když Zena tady se zmínila o těch zvířátkách, tak já jsem jeden čas dělala na přírodské fakultě, takže pochopitelně jsem doma měla potkany, myši, co jsem kde našla, tak jsme to měli doma všechno taky. A jak se to sneslo navzájem? Tak bylo to rozdělení. Když byly potkani a myši, tak bylo jeden období, jedna část období. Když byly kočky, tak to bylo zase jedno další období. Já si pamatuju, my jsme měli morče a jednou jsem přivezla k babičce na prázdniny na venkov a babička spraskla ruce, bože, my to tady chytáme po půdách a ty mi to sem vozíš z města. Říkám, víš co, mami? To je speciální myš, jo? Tak my se s tím mazlíme a jak je to... Jak je to tak zvlášť, jako různý, ten vztah zvířátkům, že? Já myslím, že lidi mají odpor třeba k myším, k potkanům, k hadům z toho důvodu, že prostě v tom nějak vyrůstali, anebo prostě ty zvířata neznají. Každý to zvíře má určitě svůj nějaký opodstatnění nebo úkol tady na tom světě a rozhodně je zbytečný se bát i nějakých hadů, protože u nás je 5 druhů hadů, z toho pouze jediný zmije je vlastně jedovatá, ostatní jsou užovky, ale vlastně kousne vás třeba i, já nevím, některá užovka, protože každý zvíře se nějakým způsobem brání, jako každý živočich, když ho nějak utiskujete nebo mu ubližujete. Ale heslem nechat žít a žít si myslím, že žádný zvíře samo o sobě nějak nezaútočí. Určitě. Dámy, já bych se vás chtěla zeptat na současnou situaci nebo současný stav zvířátek, jakoby chovaných zvířátek v České republice, jak my tady máme zasíťovanou, jakoby jak jsme zasíťovaní společnostmi pro ochranu zvířat, když třeba někdo zvířátka týrá, nebo dokonce i ve velkým, dejme tomu, že pěstuje zvířata na maso, tak jak my jsme tady, jak my fungujeme Česká republika, jak jsme zasíťovaní, jak fungují třeba státy Evropské unie a tak dále. Čili nejdřív jakoby ten celkový pohled na tu půdu pro ochranu zvířátek.
Tak já bych řekla, že v České republice to není úplně nejhorší, jsou na tom daleko hůř státy, jako já nevím, Maďarsko, Bulharsko, Turecko, tyto východní státy. Zvířata prostě tam nemají vůbec žádnou tedy ochranu. Dneska myslím, že zrušili dokonce zákon na ochranu zvířat i na Slovensku, ale taky na tom úplně nejsme nejlépe. Všechny ochranářské organizace a všichni, kdo mají rádi zvířata, se snaží nějakým způsobem v tom něco dělat. Ovšem, bohužel ještě nevzniknul nebo nepřišel v platnost nový tedy zákon, který by měl snad na ochranu zvířat být novelizován v roce 2014, ale byl velmi připomínkovaný jak různýma ochranářskýma organizacema, tak i veterináři, ale bohužel nebylo k tomu přihlédnuto. Některé věci jsou tam velmi zastaralé a nevím, jestli naopak těm zvířatům v některé fázi to až neublíží. Mm-hmm. Když se třeba porovnáme Česká republika a Německo nebo Švýcarsko, jsou tam velký rozdíly, jak jsme tady, jak to máme vybudovaný, zasíťovaný a tak. Co tedy spolupracuji s lidma ze zahraničí, tak říkají, že to je tam určitě na tom, že jsou určitě na tom lepší než tady. Tam třeba, když zavolají k nějakému zvířeti, tak je mu tedy poskytnutá ochrana. Tady právě byl jeden pán ze Švýcarska, volal kvůli koťátku, který nešel na silnici, zavolal tam tedy policii, ty mu řekli, dejte ho do krabice, my ho pak někde vypustíme, koťátko, který se nemůže samo vůbec živit. Takže se strašně podivoval, že vůbec se něco takového stalo. Teď jsem měla zrovna případ, kdy mě volala paní, zemřel majitel, našli tam tuším nějaké hroznýše, policie přišla, řekla, že s tím nemůže nic dělat. Odjela. Takže je to problém. Pokud jsou to tedy zvířata, které mají větší ochranu, exotická zvířata nebo zvířata, které podléhají zákonu CITES, tak se o to postará inspekce, dá se to třeba odvést do zoologické zahrady, ale pokud jsou to běžní plazy, tak je to špatný. My teda máme úžasnou zkušenost tady u nás v Praze. Nám se naboural jestřáb a volali jsme do Modřan na ochranu nebo záchranu stanici. Okamžitě reagovali, okamžitě přijeli, postarali se o něj dokonale, dali mu veškerou péči, takže my máme velmi dobrou zkušenost, aspoň tady s pražskou záchranou stanicí Modřany Merlin. Dokonce tu tady máte i. Ano, určitě, uvedený. Určitě, ano. Ano. Pro všechny Pražáky teda velmi chválíme a prostě městská část se snaží maximálně záchrannou stanici Merlin podporovat, protože vlastně na území městské části Prahy 12, Praha 4 je Cholupice a velmi hezky je to tam zařízený. Pan Kolomazník samozřejmě jede tam, kam je potřeba. Je to jedna stanice z mála, která sice není v národní síti záchranných stanic, ale velmi dobře funguje. Ale jako všechny záchranné stanice se potýká s nedostatkem financí. Protože to je všude, ať jsou to útulky pro pejsky, pro kočičky, pro volně žijící živočichy, ten problém je všude. Takže je možno se podívat i na sociální sítě a útulky, jak záchranné stanice, dávají tu možnost adoptování zvířete, že se stanete buď prostě internetovým rodičem nebo vlastně fixním rodičem toho zvířete, nebo přijet vyloženě do té stanice, dát tam sponzorský dar, anebo si vzít jako být tím rodičem a vlastně přispívat na to zvíře každým rokem. Takhle to výborně funguje třeba ve Voticích, kde musím říct, že mě někteří lidi závidějí i trička, protože vždycky s tím sponzorským finančním darem mají velmi kvalitní teda trička, který vlastně zároveň si i tu stanici propagují a je to velmi, bych řekla, velmi dobrá stanice, ve Voticích je menší a teď vlastně byla postavena jedna z největších, bych řekla, nejmodernějších záchranných stanic v České republice a to je v Hrachově, kde je ojedinělá tím, že je to pro volně žijící živočichy. Kde to je v Hrachově? U Sedlčan, blízko Sedlčan. Ale zároveň je to i pro hospodářská zvířata, i pro pejsky, což většinou tyhle stanice pro volně žijící živočichy nemají. Další třeba výborná záchranná stanice, kterou vede Karel Makoň, je v Plzni. Ta je úplně super, tam se snaží dělat právě vychovávat tu mládež, která už má daleko k těm volně žijícím živočichům a k těm zvířatům. A pan Makoň tam má super vypracovaný program, dělá vánoční programy pro ty děti, kroužkování ptáků a je to taky bezvadná stanice, kde doporučuji navštívit. Čili příště, když najdete zraněný zvířátko, nevolat na policii, ale volat rovnou na záchranné stanice nebo na nějaké útulky nebo zjít s těkým vlastním zkušenost? Určitě. Ono je totiž problém ještě v tom, jestli můžu teda dodat, že ono je to rozdělený o ty
bych řekla, drobný, jako je veverka, nemají zájem myslivci. Pokud je to vysoká nebo pokud je to divočák, tak už je to zvěř a v podstatě by se o to měli zajímat myslivci. Čili stejně tam je to spíš policie nebo i záchranná stanice, ale ta zase by měla kontaktovat příslušný ten myslivecký spolek, který to teda obhospodařuje, protože tu zvěř s tou nakládá vlastně jenom ty myslivci. Jinak pokud si to zvíře vezmete, tak vlastně je to teda nějaký ten pich, že jo? Nebo vlastně seberete zvíře, což byste neměli. No, když je zraněný? No, on je to totiž problém. Když jsi tady, počkat, ty patříš nějakému myslivcovi. On je to totiž problém ten, že vlastně volně žijící zvířata by lidi vůbec si neměli brát stanice a lidi, kteří si má manipulují, mají ze zákona výjimku. Protože aby si lidi nebrali volně žijící živočichy domů. Ale pochopitelně, pokud najdete zraněný to zvíře a máte nějaký povědomí, jak mu pomoct, tak samozřejmě to je upřednostnění, ale nejlepší je vždycky zavolat někoho z té záchranné stanice. Horší je to už teda u pejsků a u kočiček, protože většinou ty volně žijící živočichové se vždycky umístí, ale ty pejsy, kočičky, ty útulky jsou strašně natlučený. Je to soukromý depozita, to je naprosto přeplněný, protože teď je styl, nelíbí se mi to, nehodí se mi to ke kožichu, tak to vypustím na ulici. Nehledě na to, že problém je v tom, že jsou tam určitá skupina zvířat, která je třeba naočkovaná a teď tam dáte zvíře, který naočkovaný není a oni se bojí třeba nějaký nákazy. Ale já tady vidím velký problém neřešený, protože chápu babičku, která jde, vidí někde opuštěného pejska, kočičku, ráda by se o to postarala, ale prostě útulek jí řekne, my ho nevemem, musíte ho očervit, musíte ho naočkovat. Chápu, že nejsou. Útulky? Útulky to dělají. Ano, ale oni se to bojí vzít, protože jsou tak narvaný, že kam to zvíře v té chvíli umístit. Je to prostě obrovský problém, protože jednak na jednu stranu chápu teda ten útulek nebo to depozitum, na druhé straně je to velký problém pro tu fyzickou osobu, co teď s tím zvířetem. Hele, Renatku, já jsem slyšela právě teďka jedna slečna tam u nás na parukářce v parku, že tam je asi 50 opuštěných koček, takže nesla nějaké koťátko, že ho sami nějak naočkovali. Ale já jsem říkala, proč nezavoláte nějaký ten útulek a ona říká, tam to okamžitě utrácí třeba. Myslím, že je taková nějaká možnost, když bychom někdy, že by opravdu existoval třeba někde ty kočky, že to tam někde likvidují, nebo slyšela jsi o tom něco? Tak, něco jsem slyšela, ale zase nemohu asi jmenovat, protože nejsou na to faktický důkazy. Je to tím, že někdo něco povídal nebo řekl, že má s tím zkušenost, ale všecko, jak víme, dneska je ohlídané zákonem a musí to někdo nějak doložit, buď teda nějakou písemností nebo fotografickým materiálem. Je pravda, slyšela jsem, že jeden útulek dělá to, že v jedné lokalitě pochytá kočky a pustí je třeba v lese nebo někde úplně jinde, což je pro ně naprosto likvidační. A tím jako může něco jako odkáže činnost, nějakou, jako vykáže činnost, že jim jako pomoh a pak je někde stejně vypustí. Takhle, mělo by to být došetřený tak, že městská část si dejme tomu objedná odchyt koček a ty kočky se mají vykastrovat a vrátit se na tu původní lokalitu. Čímž pádem chrání tu vlastně tu lokalitu, měly by být očervený, navočkovaný a chrání tu lokalitu od průniku ostatních teda volně žijících koček a chrání si vlastně teda tu lokalitu. Asi ne vždycky, podle toho, co jsem slyšela od lidí, asi ne vždycky to takto funguje. Pak samozřejmě chápu některé ty útulky, že oni vezmou zvíře, dají ho do nabídky třeba na týden, dají ho někam na internet, na svoje stránky zvíře se neumístí, pak říkají lidi třeba, že ho nemohou dohledat. Je to všecko o lidech a jak jsou útulky a dobré, tak asi budou taky špatné. Jaký ty máš zkušenosti s útulkama? No tak my máme, měli jsme asi dvě kočičky, asi tři pejsky postupem teda za celý ten můj život, takže já s nima mám jako dobré zkušenosti poměrně, no. Ale zase tohle, takovou kapacitu nemáme, abychom to tolik jako pojmuli a tak, no. Já třeba na zahradě už několik let krmím kočky, který někdo teda vyhodil. Samozřejmě říkám vždycky na některých městských částech nebo někde jsou proti tomu, ale mluvili jsme o tom s veterináři. Pardon. Vždycky je lepší, když ty kočky tam mají jídlo a mají se kde schovat, protože samozřejmě tím pádem mají lepší obranoschopnost a neroznášejí žádné choroby. Čili furt je lepší, když je ta kočka najezená a má tam nějakou boudičku, než když teda se tam plácá a prostě je hladová a má nějaký choroby. A to se dá celé jednoduše vyrobit. Tady jsme holky takový pěkný obrázek. Tady teďka můžeme přistoupit k tomu vlastně původnímu, že jo? Tadyhle je takovýhle obrázek. Boudičky, je to polystyrenová boudička, dá se objednat v Pražském spolku ochránců zvířat, nebo určitě i někde jinde. Máme tady na to telefonní číslo? No,
Pražský spolek ochránců zvířat nemáme. Na internetu se nejde, že jo? Určitě, nebo já ho pak můžu dodat. Dobře. Ta boudička nemusí být takhle olepená. Já jsem tam ještě dala teda ten igelit, aby to opravdu nepromoklo. To je z vaší zahrádky? To je z mojí zahrádky, mm-hmm. Já tam mám 3 ty boudičky. A přiznám se, že kočky si tedy oblíbily jenom jednu boudičku a v ostatních boudičkách bydlí ješci. To je sladký, fakt jo. Takže jsme se vlastně chtěli dostat taky, že jo, k těm živočichům na zahrádce, jako i jiným, než jenom kočičkám. Určitě. Tak, právě jsem si tady připravila takové obrázky. Ještě se zeptám, kolik stojí takováhle boudička? Samozřejmě si člověk může vyrobit sám, ale to je takový jednoduchý, že... No, ona, tož tak jednoduchý to není, protože to je z polysterénu a je to od nějaké firmy, nevím, jestli se... Je to zateplení. Je to zateplení, dají se i v obě koupit další desky, dá se to zateplit ještě víc. A jinak myslím, že pražský spolek ho prodává asi za 150 korun. To není drahý. Ale mě to prostě koncipovaný tak, aby v té zimě ty zvířátka tam jakoby rozumně přestály tu zimu nebo přežili. I ty ježci, že jo? No, teďka právě, teď jak se to máš tady připravené. Co to si vědět rámu, když se šourají z té budičky ven ty ježci? Tak to jsem nikdy, nikdy neviděla, ale mají tam udělané 2 ložničky, protože je to výkon nahoře odklopitelný, takže se tam dá podívat. Tak, já jsem právě chtěla k těm volně žijícím živočichům, to by dám jeden obrázek. Tak, tady máme takovýhle krásný sad. A chtěla bych ještě podotknout, že pro ty příměstské živočichy nebo vůbec pro ty drobné živočichy není úplně nejideálnější les, ale takové ty země nikoho, kde jsou křoviny, staré stromy, uschlé stromy, kde vlastně je to takzvaný doupný strom, kde tam můžou být, já nevím, netopíři, sovy. A jsou to vlastně, říkám, jak běžný občan říká, že tam je nepořádek. Tak to je pro ty drobný živočichy, jako jsou ješkové, ideální. Ta úplně naprosto ideální. Prostě bohužel, člověk svojí činností dokáže z krásné lokality vytvořit toto. Někde jsem četla, že máme největší obchodní síť obchoďáků snad z Evropy, takže se staví další a další a takovéto lokality kvůli nějakým obchodním střediskům a dalším nákupním se prostě ruší. Čili tady, když vidíte tu skrývku té zeminy, bylo to tuším děláno na podzim, tak všecko, co tam zazimovalo, včetně brouků, ještěrek, všecko se to zlikvidovalo, protože se to takhle strhlo buldozerem. Jo? Tady máme na ukázku takovýto plačící strom. Takhle je ta mechanizace bez jakýhokoliv ohledu k tomu stromu, prostě bez ohledu k tomu stromu poškodí a ten strom je samozřejmě nenávratně pryč, protože každý poškození stromu je vstupní brána pro infekci, pro ten strom a i když se to na první pohled nezdá, tak ten strom většinou časem uhyne. Hlavně to sloupnutí té kůry. Tady ještě ten strom si dokáže vytvořit třeba nějaký kalus a zacelit, ale takový to poškození, což samozřejmě nám dělají ve městě i pejsci, který stromy očurávají a tím, jak neustále prostě na to čůraj, tak ten strom vlastně tou agresivní močí zlikvidují. Zlikvidují tu kůru a zlikvidují. Kajte mi to sem, tak. Dobře, to tak. Už máme tady, to už můžeme, to už jsme ukázali. Tady viděli. Teďka tady máme ještě, vidím, tady ještě máme nějaké ty domečky, veď? Tak, v podstatě v každé záchranné stanici a v Michli, kde sídlí ČSOP, to je Český spolek ochránců přírody, tak když mě bude paž podávat ty můžičky, tak se dají nakoupit pro... Od čmeláků až po hmyz, boudičky. To je sladké. Víceméně to má každá záchranná stanice. ČSOP to prodává, nebo je možnost to zakoupit. V takovémto provedení já mám z Votic, kde to je v přírodním provedení, kdy některé stanice podporují chráněné dílny, takže jim to postižené děti vyrábějí. Je to vyráběno z přírodních materiálů, přímo teda ze surového dřeva. Teď jsme měli zrovna budku pro netopíry, veď? Co jste teďka ukazovala? Můžu se zeptat, já mám takovou naprosto hloupou otázku. Jak netopír pozná, že by to mohl být jeho domeček?
Když to tam není napsaný, jak on to poznal? Je to tam napsaný. Takhle, on to, tak tady to je zrovna napsaný. Je to tady napsaný, ale jestli on umí číst po česky. Ne, on to pozná z toho důvodu, že ten netopír je malinký a musí se někam zavěsit. A jemu strašně dělají dobře nějaký škvíry. Proto on třeba, když je teplo, tak vletí třeba do bytu a najde toho někde za obrazem. No jo, ale jak on se tady závěsí, když já tady nevidím nic závěsného? To on se vlíze dovnitř. Tadyhle tady on vleze domů. A co on pochopí, že má vlíz dovnitř? On se to najde, že by to takhle pochopil. Jemu se to prostě líbí. To už je tak vytvořené. Já bych jsem jako ten netopír, abych letěla okolo a nic bych neviděla, tak bych tam nevlezla. Já vám to řeknu asi takhle. Budete vidět 4 domy vedle sebe a jak pochopíte z toho, že ten prostřední, no prostě se vám líbí, že si vyberete ten prostřední. A on byl prázdný, tak já bych se tam zabydlela. Tak, prostě. Přesně tak. A bude to prázdný. Já, že kdybych si to pořídila, tak jestli ty netopíři poznají, že jsem jim koupila budku. Víte co, taky to někdy tak není. Můžete jim koupit budku a on se vám zabydlí třeba v nějaký škvíře ve dřevě. Úplně přesně tak. Není vždycky psáno, že když pověsíte, já nevím, rodísům nějakou budku nebo ptáčkům dáte budku, že si to nezabydlí někde jinde, protože se mu nelíbí, no. Rozumím, tak já to vyzkouším a napíšu. Přiznám se, že tady je krásný čmelákovník, to je pro čmeláky. A já jsem vyrobila taky kdysi jakousi budku pro čmeláky a nezabydlela se mi tam ani jeden. Ale bydlela tam třeba něco jiného, ne? Jo, když jsem to rozdělala, tak tam bylo plno brouků. Tak to je taky dobrý, ne? I ty brouci potřebují se někde. Vlastně hovali totiž dřív než ty čmeláci, a čmeláci už neměli šanci. Byl na to nával. Takže tady toto, když má někdo zahrádku, tak by bylo dobrý třeba pár těch budek někde umístit, že jo, když by měl možnost. Tak, tohle je pro dalšího budu. Přiznám se, že já mám na zahradě nádhernou břízu a mám tam několik budek pro různých druhů ptáků. Nejsem tedy ornitolog, ale ty by vám řekli, že každá budka, každý pták to vyžaduje obrácený asi na jinou stranu a musí mít nějaký prostor. Takže já asi, když jsem ty boudičky dala blízko sebe, tak se jim to prostě nelíbilo. Prostě určitý sousedský vztahy. Takže se jim to nelíbilo. A taky je potřeba odklopný to horní víko, což jsem kdysi nevychytala, dělal mi to kamarád, tak když jsem vlastně tu boudičku jednou sundala, to víko jsem odklopila, tak tam bylo nastláno větviček a různýho sena až nahoru, takže ten pták se tam nevešel a našla jsem tam pár mrtvolek, teda to se přiznám. Takže to taky nebylo úplně ideální, takže chybama se člověk učí. A to jsou už ty speciální budky, to jsou už ty vymyšlený, veď? To jsou... To tady máme ten detail odklopního víka, veď? To je podle mě... Ne, to není... Čili oni dělají všechny tohle ještě víka odklopný, že jo? Tohle ještě měly by být prostě odklopný, ano. Aby prostě se zvolal vyprázdnit a cokoliv. Ano. Tohle, každý ten ptáček, když ho ukážeš, tak je ještě, aby to bylo. Takže tohle je pro rehka, tady je to pro síkorky a zase síkorka... Zase podle toho ptáčka, jestli je větší, menší, jestli to oklobává ty vchody. Jo, že tam víte co, samozřejmě bych řekla, člověk svojí činností se snaží to nějak nahrazovat těm ptáčkům, ale pokud by tu přírodu nechal žít a ty ptáčkové si našli ty svoje doupné stromy anebo to hnízdo si mohli vytvořit, tak by to asi pro ně bylo úplně nejideálnější. Jenže ono se všechno kácí a pořád se revitalizuje, že, aby se tam ty peníze nějakým způsobem ztrácely, tedy při té revitalizaci a při té... Tak, tady máme, někteří lidi samozřejmě špačky vyhánějí, naštěstí můj soused má špačkovník, takže to tam má a já to docela vítám, protože mám obrovskou třešeň s velmi super třešněma, ale dostanu se tak asi do třetiny. A jsem ráda, že zbytek očešou tedy špačci, že z toho mají nějaký užitek nebo ostatní zvířata. Jenom mi vždycky musíte každý leto vysvětlit, že mají lítat nahoru a ten spodek vám nechat. Ale to oni celkem jsou tak jako docela uvědomělí. Tady máme ještě síčka. Tak. Tady přijdou hmyz. To je budka pro síčka, zase vidíte, jak je ta budka dlouhá. Síček zase potřebuje jinou budku. A hlavně, co je velkým problémem, protože se samozřejmě přestavují veškeré staré stodoly, staré budovy, které měly v oblibě třeba sovy, tak ty jsou na tom velmi špatně, protože každý vidí stodolu a udělá si tam, já nevím co, griloviště, udělá si z toho opraví střechu. A to je strašně špatně, no. Oni, bohužel ty zvířata mají nejradši to, co se nelíbí většinou lidem, no. Což jsou takový ty právě ty země nikoho, ty polorozpadlý budovy a tak dál. To samé platí u čápů. Já mám jednoho známého, který si koupil takový polorozpadlý zámek a vedle byl nějaký pivovar a je tam komín a vzpomněl si, že teda bude sponzorovat a že tam dá čapí hnízdo.
A furt ten čáp mu tam nejde, prostě nejde, jemu se tam prostě nelíbí. Ne, osídlí ten čáp každý komín. Takže když tam dáte hnízdo, musí tam buď už být v minulosti nějak to hnízdo, nebo prostě, já nevím, třeba je tam nějaká patogenní zóna, nevím, to máte jako z domy u lidí, kde prostě ten dům má takzvanou nějakou tu negativní zónu a těm lidem se tam nedaří dobře, prostě ten čáp ten komín neosídlí. No a pak, když chceme pomoct motýlům a drobnému hmyzu, tak zase na v záchranných stanicích nebo na ČSOP je možno, samozřejmě takovejhle hmyzovník si můžeme vyrobit i sami. Tady ho máme, takhle to je z Německa, veď? Tahle. Takhle je, takovouhle krásnou stěnu jsem viděla v Německu. A tohle je to samé, tohle je přírodní, dokonce to dělá krásnou ozdobu. Čili stačí nějaký dřevo, cement, úlomky, zdiva. A dírky do toho, dírky, třeba vyvrtat. Ano, dutý třeba nějaký klasy nebo a takže to je pro různý hmyz, pro různý včeličky. A je to vlastně pro hmyz, pro včely, pro motýly, pro co se chce kuklit, je to pro ty drobný. Tam už stačí normální tvárnice. Jako ano. No, že jo. No. Ale prosím tě, ještě jsem tady něco chtěla říct velice důležitého. Co my takhle máme ten veliký barák tam, že u těch hranic v Rakousku, tak tam vždycky na podzim vlítávají takové ty, taková ta paví oka, takové ty motýly. Ano. A oni lítají vždycky a schovávají se tam na té půdě. A lidi, jako když vidí, že jim vletí motýl do domu, tak ho vyhodí, ale on tam chce přezimovat v tom domě. Teď je to taky problém, protože hodně lidí mají všude centrální topení, takže on se jako nemůže do té zimy nějak trošku jakoby zazimovat. Tak my jsme tam vždycky nechali vletět, přes zimu tam jakoby přečkali a odvíráme na jaře okna a oni zase vyletí, tyhleti motýly. Ale lidi, když vidí, hele, vletěl mi motýl, tak ho vyhodí ven, ale on hledá to útočiště. Ale problém je ten, jako že ty lidi už nemají i tu jako studenou půdu a tak. Takhle, problém je vůbec ten, protože teď budu tady trošku citovat svého kolegu z inspekce, který měl případ, že jel k někomu na zahradu odchytávat užovku a paní si strašně stěžovala, že si postavili strašně drahý dům, chtěli bydlet v přírodě a říkala, tak se podívejte. Tak my jsme chtěli dům v přírodě, teď tady máme hady, kvákají nám tady žáby, lítají nám tady vosy a on říkal, no ale paní, to je ta příroda právě. Tak to jedině si musíte postavit domek na Václaváku, jinak to nevidím teda jako jo. A bohužel lidi mají k tomu takovejhle vztah. Tam jsou užovky tak krásný hadi, že jo. Víte co, lidi mají rádi přírodu, mají rádi ptáky, ale když ten pták zpívá na ty vedlejší zahradě, protože je to ruší, dokonce jsem měla já podnět, protože já mám na Praze 12 zelenou linku, takže mě lidi volají kvůli různým podnětům. Pán se mi stěžoval v Cholupicích, což za mých mladých let byla úplná vesnice, tak dneska to patří teda té Praze 12, ale furt jsou tam pole, furt je to vesnice, že mu tam kokrá kohout, že nemůže spát. Já bych byla šťastná, kdyby mě kokrál kohout, když jsem byla malá, pamatuju si, když jezdili, že byl nějaký potok, ne? Vím, že někde v Olomouci nebo v Ostravě byl obrovský problém kvůli nějakému rybníčku, že prostě lidi se stěžovali, že jim tam kvákají žáby. Další problém. Tak jak to řešit? Lidi jsou úplně odtržený od té přírody, od té reality, naprosto odtržený. No a Renatko, teď si myslím, že bylo dobrý třeba znovu, když jsme u těch zahrádek, říct, co by tak ti lidé měli na té zahrádce mít, aby tam bylo třeba i místo pro živočichy, pokud teda nejsou ten druh, že by jim vadili ti živočichové. Tak, na těch zahrádkách dřív byl poměrně pestrý život. Byly tam slepíši, užovka, rejsek, ježkové a dneska to vidím, že na těch zahrádkách i na té mý zahrádce toho mnoho není. Protože všude se staví, všude se seká, každý chce mít anglický trávník, každý to chce mít upravený. Pokud chcete aspoň trošku těm živočichům nějakým způsobem pomoct, tak nechat část zahrady neposekanou. Což se dneska propaguje, jmenuje se to takzvaná živá zahrada a uvidíte, když část té zahrady necháte neposekanou, pro běžného člověka tam teda vyroste plevel, ale je to plno různých kytiček, bylinek, máte tam plno motýlů, plno broučků různých, je to prostě plný života, když ten trávník posekáte a sekáte ho každý týden, každý 14 dní, tak tam prostě nic nevyroste. Je to naprosto sterilní prostředí. Naprosto sterilní. Jo, ta sterilita, není tam nic. To je přesně ono. To samé. Dneska si každý koupí dřevo v nějakém mrázu, přiveze vám ho nákladák. Mám s tím sice spory kvůli rázu dřeva u mě na zahradě. Nechávám tam u ohniště ráz dřeva.
bez ladu skladu, tak jak to tam leží, provrtaný, mám to zároveň hmyzovník, zároveň jsou tam ježci, co tam ještě dál bydlí, nevím. Je to poměrně asi 4 metry dlouhé, 2 metry široké a asi 1,50 m vysoký. Nechávám to tam žít, nechávám to tam být, vidím to, jak už to dřevo je tam místama vydrolený, že tam něco leze, že tam něco žije, naprosto ideální. Každý chce mít na podzim čistou zahradu. Schrabat listí, spálit listí, odvést listí. Úplně ideální to listí je nechat na hromadě. Pokud tam není jiná možnost, aby ty ježkové nebo nějaký ty drobní živočichové přezimovaly, tak buď to dát na ten kompost, nebo si třeba udělat z nějakých latěk nebo pletiva ohrádku a to listí tam nechat do toho jara, aby teda ty živočichové nebo teda ty zvířata tam měly možnost si zalíst, protože oni opravdu nemají možnost kam. Každý má všecko utemovaný, všude jsou sítě, všecko je to perfektní. Ploty, že jo, nemůžu ploty. Se ani... To zvíře nemá kam jít, tak buď tam uhyne. A to samé je vlastně problém ve městech, protože vlastně nejsou zachovány biokoridory, takže ono se říká, nechá se ve městě nějaká zeleň. No nechá, ale nechá se tam ostrůvek a na mapách i na historických mapách je vidět, jak se to město rozrůstá a ty satelity a jak vlastně ty průchodové cesty pro ty živočichy vlastně mizí. Čili on někam chce jít a při nejlepším on tam přijede něco na silnici a nemá možnost vůbec nikam jít. Čili vznikají sterilní ostrůvky, kde teda vlastně dochází k páření jednodruhovému, příbuzenskému, no a finále je to, že to vyhyne. Protože oni se nikam jinam nedostanou. To samý žába, kde se vylíhne, nebo ty půlci, kde se vykulí, oni zase ty žabky někam odlesou, ale vracejí se zase na to samé místo, aby tam teda nakladly ty vajíčka. Pokud se tam mezi tím přijede buldozer, postaví tam barák, tak ta žába prostě už v životě ty vajíčka tam jako nikdy mít nebude. To jste řekla hezky, sterilní prostě. A to samé ve sterilní prostředí. Ještě jsem jenom chtěla říct, takže jsme už řekli na té zahrádce, nechat tam někde nějaké to dřevo nebo nějaké hromadu chroští, že jo? V tom chroští se taky můžou, ne? Nějak schovat. Taky, do kamenu, taky. Ještě myslím, že to říkám dobře, říká se tomu ptáčník, že se zatlučou 4 nějaký kůle a do toho se skládají postupně větve. Několik let. A vlastně jsou to patra, kde vlastně ty ptáci si udělají různé obydlí. To je úžasný. Jo. Zároveň teda jsou i odborné knížky, ale taky to úplně tak nemusí být, když máte kompost a dáváte tam třeba i hnůj, tak se vám tam můžou zabydlet zase užovky. Tam pokud je to ve volné přírodě, kde se dneska dělají ty líhniště těch užovek, tak tam je potřeba dát pletivo, protože zase rádi to vyklobávají ty vajíčka, bažanti a podobně. Ale ta užovka potřebuje mít zase stále teplo a taky je to omezený, no, kam kde se může vylíhnout. Je to problém. Dřív si pamatuju, když jsem byla malá, tak jsme chodili po lese a kdekoliv a na nějaký loučce, ať tam byla zmije nebo někde ta užovka, prostě dneska je to velký problém. Užovky byly hodně usázavy, ještě tam tedy místy jsou, ale tam, kde třeba byly hodně, protože ta užovka, jeden druh teda té užovky se živí rybama a žije u vody, no tak tam prostě ty kameny, co tam krásně byly, ty užovky tam mohly zalíst, tak to vyspárovaly, takže ona už nemá kde prostě být ta užovka. Jsou tam naštěstí někteří lidé, kteří se toho docela váží, a protože tam žijou i teda čolci a ještěrka zelená, takže jim tam nechávají a nezabíjejí je, takže oni do těch zítek a různě si tam zalízají. No, protože se jí bojí, ta jedna užovka právě, ta, což je u té vody, tak ona je taková velká, zelená, je podobná trošičku zmyje, má ty tečky po sobě. Dámy, je tady vůbec šance na nějaký návrat lidí k přírodě? Ne, že musí nutně jako z té přírody těžit, ale návrat k tomu jako znova jí rozumět a vnímat jí a souznít s ní a respektovat jí. Tak jako, takhle jsi mluvila o tom, jestli existuje nějaká eventuální teda... Jestli třeba se plánuje na úrovni školství nějaká osvěta dětí, mládeže, vnímejte tu přírodu, prostě my nemůžeme být otržený od ní, přestaňte se k ní chovat tak sterilně, přestaňte jí sterilizovat a sebe. Já vám to asi řeknu tak, já sice teda už jsem dlouho ze školy, ale teď si představte, učitel toto bude říkat nějakému dítěti, dítě přijde domů, pustí si televizi a ty přírody tam moc není, jo. Buď je tam nějaký Dexter, nebo je tam prostě nějaká detektivka, nebo z Ameriky, kde se střílí, takže asi moc ne. A dneska si myslím, že i taková kastace těch lidí, nebudu s tebou kamarádit, protože tvoje rodiče nemají jachtu na moři a podobně. A myslím si, že tohle hodně mezi lidma teď je.
A já to moc teda růžově nevidím. Sice někteří lidi mě říkají, že je tady víc těch hodných lidí, kteří se o to starají, ale problém je ten, že myslím si, že ty, kteří o tu přírodu moc nemají, nebo nemají ani tu empatii k těm zvířatům, tak ty mají ty prostředky movitý a mají ty peníze. A ty lidi, kteří se o tu přírodu starají, tak protože to do toho všechno investují, tak zase nemají moc těch peněz. Čili není tady taková ta rovnováha. Mm-hmm. Když polovina milionářů bude propagovat přírodu a bude do toho dávat víc než nějaký peníze a sponzorovat nějaký misky nebo podobný nějaký průmysl, kde teda všechny misky říkají, jedno teďko nějaká miska tvrdila, že nechce jíst jídlo, protože je líto zvířat, ale přitom chodí v kožešině. Takže to jsou prostě takové střety a kontraproduktivní věci, že si myslím, že já to teda moc růžově nevidím. No. Nevidím. Nehledě na to, že dál se staví, developeři pronikají dál a dál, vidíte strašný, problémy no. Se Šumavou a prostě ten rozvoj. Já jsem se ve škole učila, že půda je nenahraditelná, dneska půda nikoho vůbec nezajímá a prostě naše nejkvalitnější půda se zastavuje. Já mám obavu, že jednou prostě ani nebude co jíst, jo, protože jako na tom stojí baráky. A přitom je to i nedomyšlený, ty satelity, už to i ty architekti říkají, není tam žádná obslužnost, nejsou tam školky, teď se vlastně zavádějí pojízdní ambulance, aby vlastně ty lidi k tomu vůbec mohli a kdo nemá auto, tak tam nemá šanci vůbec žít, je to sterilní. Hmm. A zrovna docela i mladí lidi, říkám, žijou takovým přírodním životem, přestěhovali se z jednoho satelitu, koupili si starý baráček v sousedství od jedné paní, říkali, že to byla katastrofa v tom satelitu. A teď si tam budou, mají tam vlastní kachny, mají tam králíky a jsou šťastní, že teda koukají do lesa. To se na ně vím. Vidíš tady nějakou šanci na nápravu nebo na to, na uvědomění lidí, co by bylo třeba udělat, aby... Tak já jsem třeba ráda... Oddělení od té přírody. Alžbětko, já jsem třeba ráda, že vůbec tady dneska jsme, že, a že můžeme třeba někomu, koho by to zajímalo a měl zahrádku, aby třeba uvažoval a aspoň, když už teda ten celek nefunguje, tak aspoň, aby měl na té své zahrádce ten kousek. Já třeba sama jsem se teďka nastěhovala před 2 lety tam na Prahu 3 Žižkov, to je tam vlastně u parukářky. Neviděla jsem tam žádného ptáka, protože jsem předtím na Lhotce krmila ptáčky. Ale byl tam takový jako náš strom, takhle, tak jsem hned tam koupila budku a teď už musím říct, že mám takovou radost, že už ty 2 roky se tam naučili chodit. Už je krmím teďka. Ne, až všechny možný ptáčci. A teďka ono se říká krmí, když je zima, ale oni potřebují už se krmit teď, prostě, aby měli vůbec tu sílu a řekněme nějakou tu energii pro tu zimu. A koupila jsem další budku na parukářku do parku a tam ji prostě někdo ukradl prostě, tak už jsem potom dávala takový ty plastové flašky, jsem takhle vystřelila díru, dala jsem do toho to zrní. A aspoň, že ty plastové flašky tam nikdo neničil, tak třeba kdyby každý si třeba dal nějaký krmítko někde a krmil, vy tu taky máte krmítko. Mm. Tady mám úplně v obejvách pro mě. Obejvách. Jobrovský krmítko. A musím třeba říct, že z toho našeho krmítka za týden sežerou prostě takový ten pitlík, prostě žrádla toho. Takže kdyby každý trošku myslel a dal třeba těm ptáčkům, takže aspoň tou troškou do mlýna, abychom se už mohli třeba snažit. Jinak u těch ptáků je to velký problém. Já sice tedy, jak říkám, nejsem odborník, nejsem ornitolog, ale co slyším od ornitologů, tak je 50% úbytek teda ptáků. A ve městech nebo celkově? Je to i tím, že jsou přelety třeba přes Maltu a přes různé ostrovy, kde vlastně se na ně pořádají naprosté hony. Jsou to i teda na drobný ptáky, jako jsou to vlaštovky a podobně. Co se s nimi dělají, s těmi ptákama? Buď to jedí, anebo to jenom prostě střílejí pro zábavu. Takže a prostě dneska ta technika je takový vymoženosti, že to můžou prostě střílet po 100 tisících. Někde se to chytá do sítí, dokonce prý k nám i snad jezdí Italové střílet ptáky, aby je jedli, protože oni jsou na to vysazený, na ty drobný pěvce. Takže to, vidíte to pytlačení kvete, není na to žádný zákon, je to naprosto krásný. A pak jsou teda přemnožený straky, že jo, který to ještě taky tak víceméně strašně moc přemnožený. Jsou, je to pták odolný, ale nemůžeme jim to dávat, protože nemají zase přirozenýho nepřátele. Protože bohužel... Za komunismu tady nebyla vidět ani straka. Za totality. Víte,
Právě. To a sojky byly, taky dost. No, byly to takový ty asi ty země nikoho, sice na to každý nadával, ale ono to mělo něco do sebe. Ono to mělo něco do sebe. My jsme říkali vždycky, oni jezdí ke krmelcům střílet a já nevím co, ono je to dneska ještě horší, bohužel. Teda jako, protože dneska máte všude zvěřinu, všude se to pytlačí, dneska nikdo neví ani původ toho. A jezdí, že jo, mají ty zaměřovače, mají laserové zbraně, to dřív vůbec nebylo. A dneska i pro trofeje je to na objednávku. Takže a nemají k tomu žádné, podívejte se, já vám řeknu u Plzně, právě tam, co ten můj kamarád má tu záchrannou stanici, Koterov, to byla, já jsem tam byla úžasná naprosto lokalita, měl to zapáskovaný, měl tam snad i kameru, byly tam dvě hnízda víru, suchomilní rostliny, užovky, všechno možný. Dostal to nějaký restituci pán a že si tam udělá uložiště, sklad nějakého odpadu. Než to stačil prostě ten pán z té záchranní stanice nějak vyhlásit, aby to mělo nějakou ochranu, během soboty, neděle to úplně všechno zlikvidovali. Všecko. Takže dneska bych řekla, ta ekonomika, ty peníze pořád převládají nad tou ochranou a nad vůbec tím si uvědomit, že jsme součástí toho všeho přírody. A já říkám, je to strašně smutný, když vyhyne slon, jo, je to hrozně smutný, ale furt to tak neohrozí lidstvo, jako když vyhynou včely, když vyhynou ptáci, to bude naprostá katastrofa, to ohrozuje vlastně člověka samotného. Ale do té doby, dokud se člověku nic nebude dít, tak to prostě řešit nebude. Podle mě nebude. Uh-huh. A ještě jsi tady přinesla tady ty obrázky. Ano, to je ze staré zástavby, je to teda z Prahy 10. A tohle je teda naštěstí, teď už soukromý dům, takže asi nemají moc peníze na zateplení. Takže tady vidíte, a leta, řekla bych, že to je jedna z největších rodísích kolonií. Ono to není moc vidět, ale tady pod střechou. Jak zalítávají, jsou tam dírky. No, tady je jediné volné místo zelené, je to shodou okolností za ministerstvem životního prostředí, který bývalé vedení radnice prodalo a má se to tam zastavět. Takže teď se nějakým způsobem snažíme, protože pokud se zastaví tady ta polovina, takže zase zlikvidujou vlastně to hnízdiště toho rodýse. A ten rodýs je na tom, ta samý jako žába, pokud on tady zahnízdí a vylíhne se tady, tak se sem vrací. Pokud mu to zničejí, to hnízdo, tak samozřejmě buď nezahnízdí vůbec, anebo třeba za 3, za 5 let. Praha 10 udělala zase na druhou stranu jednu dobrou věc, a na domek, kde teda rodísi nikde nebyly, tak já jsem tak dlouho tlačila na známou zastupitelstvu, že udělali rodísi budky. Jedna jenom jste... Ano, i když na tomhle baráku zrovna rodísi nehnízdili. Ale jsou tam, ale dohodli jsme se, že třeba časem si to oblíbějí, anebo si to najde nějaký jiný živočich. Dávalo se to nad okna chodeb, protože samozřejmě lidi zase jim bude vadit, že tam jim lítají ptáci, že jim tam třeba zanesou nějaké choroby nebo něco. Rodýs, prosím vás, si prakticky ani hnízdo nestaví, nejsou známý žádný přenosní choroby. Naopak, kde třeba někde on uloví strašné množství hmyzu, kde třeba hnízdili, já nevím, vosy nebo byl tam hmyz, tak oni to vychytávali. Problém je v tom zateplování, oni přilítají na jaře, odlítají na podzim, takže vlastně jenom určitá doba na to zateplení. Když jsem na České inspekci životního prostředí, tak jsme měli plno případů, kde prostě ty firmy je to absolutně nezajímalo a zateplovali, klidně tam zadělali i ty mláďata, nebo tam dali ty sítě, ty rodiče se k ním nedostali. Takže teď zase problémy, než oni to sundali, tak nám to třeba uhynulo. To samý s netopírama, odkryje se ta střecha, jsou tam netopíři, byl případ, že to vzali, naházeli to do kýblu. Prostě absolutně a bohužel už to vidíte u těch mladých dětí, nemají vůbec cit, nemají vůbec zájem. Teď byl třeba případ z jednoho útulku, řešili s policií, našli propíchnutýho ježka. Naštěstí zachránili svázanou kočičku, kde 10letý děti do ní střílali. Jo, vystřelili jí v oko, naštěstí se zachránila, ale těch případ je ne desítky, stovky z celého světa. A to nemluvím o různých národních zvyklostech ve Španělsku, kde vypustějí býka, a teď nemyslím jenom býčí zápasy, kde vypustějí býka a prostě honí ho, trefují se do něj kopíma, šroubovákama, vším možným, nebo mu přivázou laťku k rohům, dají tam takový napuštěný fagule nějakou naftou a zapálej to. Irsko, Španělsko, po sezóně, kdy jsou hony, tak místo, co by se tomu pejskovi odvděčili, že celou sezonu s nima pracoval,
tak je oběsej, zaživa je zakopou. Prostě ta situace je katastrofální. Lidi se mě dívají, že jsem pořád ve stresu, nebo že už nejsem tak veselá, jak jsem byla, bohužel. Já se s tím setkávám dennodenně. Na sociálních sítích kolujem raky těchto petic a mě to teda ten život jako strašně, strašně teda deptá a sužuje. Teda. My jsme říkali, veď, Alžbětko, že občas nějaká ta petice by určitě taky mohla dát. Určitě na naše stránky, 100%. Já jenom doufám, je konec roku 2012, nebo blíží se konec roku. A jenom doufám, že se něco Bohu líbího stane. A tohleto nejtvrdší zlo, ta krutost lidská, která je v nás, teda, tak že tohleto jednou skončí, protože ono to není lepší. Ono se to vyvíjí a vlastně jde to do obrovských zvěstev. A já doufám, že se každý jednou sám na sebe bude moct podívat do zrcadla a říct, neprožil jsem ten život špatně, prožil jsem ho důstojně a pomáhal jsem druhým lidem a zvířátkům a přírodě a tak. Takže doufejme, že příští rok bude v jiných energiích a doufejme, že bude úplně prostě na jiný úrovni, ne na té lidské krutosti a destrukci. Já bych ještě teda, jestli můžu, ještě dvě věci, protože jsme trošičku opomněli ty ježičky. Takže právě na těch zahrádkách, když se tedy nechají tyto nějaké ty rázy dřeva nebo ty boudičky, tak aby ty ježci tam teda mohli zazimovat. V této době bohužel už by teda ježci měli být zazimovaný, měli spát, ale mě to přivedlo na tu myšlenku ještě se o tom zmínit, protože mě kolegyně říkala, že ježka viděla pobíhat někde na naší městské části, ale byl maličkej. Ten ježek se potřebuje vykrmit do té zimy. Nejlepší těch 700-750 gramů, aby měl, aby teda přežil tu zimu, aby měl z čeho teda žít. A prosím vás, ježkům nedávejte mlíko, nenose jablíčka na ostnech. On totiž rád se parfémuje, vy mu voněj kvasící ovoce a když se v tom válí, tak si někdy kus toho jablíčka může na sebe dát na ty ostny. Vím, že to je z těch hladových pohádek, ale není to jeho běžná strava. Ježek je víceméně mizožravec, ale když mu chcete poskytnout, může to být kočičí konzerva, vařený maso, syrový maso, vajíčko, nějaký ovoce a hlavně, pokud toho ježka zazimujete, nebudit ho. To je největší problém, když jsou oblevy a slabé ty zimy, že on se probudí, spotřebuje strašně moc energie a pak třeba uhyne. Nesvědčí mu ani chlad velký, ani deště, když promokne, vlhko tomu taky nesvědčí. Mm-hmm. Nejlépe, když vidím takového malinkého ježička, vzít ho do krabice, aby mi z toho nevyle zavolat na záchrannou stanici. Máme tady i mnoho lidí, kteří se těmi ježky zabývají a tam ty ježky dát. A ještě teda bych řekla asi takovou poslední věc, četla jsem moc hezkou věc, když jste tady mluvila o té krutosti, je to z takového indiánského povídání, kde se dítě ptalo, jak to vlastně je s tou krutostí a jak je to vlastně s člověkem, proč někteří jsou hodní a někteří jsou zlí a jak to vlastně vyřešit. A ten starý indián řekl, víš, člověk má v sobě dva vlky, jednoho hodného a jednoho zlýho. A to dítě říkalo, no ale jak to v tom člověku zvítězí? A on říkal, to, kterého lepší živíš. To se mi strašně líbilo, to přísloví. Takže když budeme v sobě živit toho hodného, zvítězí v nás ten hodnej vlk, a když budeme haltere živit toho zlého vlka, tak zvítězí prostě to zlo. Každý v sobě má určitý dávku nějakého zla, třeba je možná ten nejhodnější člověk, nějakou závist nebo něco tam je, ale otázka, jak se k tomu staví, jak to dokáže v sobě potlačit a hlavně, jak si nastaví v životě ty hodnoty a co je pro něj důležitý. Pro mě tedy osobně je nejdůležitější každý život každého živého tvora a je to úplně jedno, jestli je to myš nebo jestli je to netopír. A rozhodně pro mě má život netopíra nebo kočky daleko větší cenu než to nejdražší Ferrari. No to rozhodně. Pani Renato a Zničko, já vám děkuji za nesmírně smysluplný rozhovor, povídání pro nás, pro všechny. A věřím tomu, že bude líp, že lidi se trochu napraví, zlepší. A když to nebudou lidi, tak to bude určitě příroda, která jim k tomu pomůže se trochu. A hlavně nezapomeňme, že každá akce má svoji reakci a to, co děláme, to se nám vrací. Když děláme dobré věci, vrací se nám dobré věci a když děláme, když pácháme to zlo, tak se nám to taky vrátí.
Tak aspoň tohle mě a to ty zlí nevědí právě, oni si myslí, že to jako je absolutně... Ale když se jim to vrátí, tak se nesmí to se budou divit, budou se divit. Jo, tak jo, tak... Takže máme zvířátka, jak nejlíp umíme sami za sebe a pomáhajme i všem těm možným spolkům a útulkům a zachráncům a kdo má trochu penízku navíc. Nebojte se jim tam poslat pár těch korun, protože to dělají pro nás. Já moc děkuju za pozvání a jestli trošku někdo, kdo to třeba sledoval, se v něm nějak pohne něco nebo směrem k těm zvířatům nebo zváží, že by třeba místo toho, že si půjde něco koupit, co za týden odloží do skříně, by mohlo věnovat na ty zvířata, ať už jsou to kočky, ať už jsou to pejsci, koně, což dřív taky nebývalo týrání koní, dneska se to taky hrozně rozmohlo, nebo pomoc nějaké té záchranné stanici, tak pokud z lidí, kteří toto uvidí, jenom část se nad tím zamyslí a část těch lidí něco věnuje, tak to budu považovat za velký plus a snad úspěch. A kontakty, ty jsou všude na internetu, ať si to najde pod ochráncemi zvířat nebo útulky, záchranné stanice. Tady jsme ukazovali, když člověk chce, tak vždycky určitě kontakt najde. Že určitě jo? Dneska víceméně každý má přístup na internet a když se tam zadá, já nevím, záchranná stanice nebo tak, útulky nebo tak. Kdokoliv, je to všude na sociálních sítích, všude na internetu mu to vyjede, mají všechny ty stanice, ať už jsou to depozita, útulky, mají všechny samozřejmě svoje kontakty. A pokud někdo zavolá i na zelenou linku na Prahu 12, kterou obsluhuju já, taky místě poradím a řeknu. A to si zase najdou na webových stránek Prahy 12. Stačí málo. Děkujeme. Taky děkujeme. A tě líp. Všem nám i zvířátkům a přírodě. A děkuju. Děkuju.